Já vás vítám už dneska video z Formule 1 manažeru 2022, nebo spíš 2018 za Toro Rosso. No a dneska tu máme velkou cenu Jeddy. Už jsem viděl minulou velkou cenu, minulý díl prvotní, tak hrozně se běžte kouknout, protože byl to prvotní díl, hodně jsem tam vysvětloval, jak funguje tahle hra a co všechno, jak to vypadá a tak dále. Takže pokud jste to neviděli, tak hrozně se běžte kouknout. Je to takový dobrý i úvodní díl, prostě pilot do toho celého děje. Nezapomeňte dát odběr, v případě like. Budeme pokračovat v tom stejným storylineu, jako jsme začali minule. Já už si tady všechno připravu na samotný závod. Něco se nám to dělalo, jsme začali dělat. Tady jsme měli nějaký upgrade na velkou cenu Jeddy, Saúdské Arábii. A tentokrát by nás to mělo pustit už konečně dokonce na trénink. The Saudi Arabian Grand Prix is about to kick off, and the atmosphere here is electric. The Jeddah Street Circuit has one of the fastest average speeds, as well as the most corners of any track on the calendar. Good high-speed downforce is going to make life in the fast lane a little easier for drivers here this weekend. Máme před sebou náš první trénink, nebo pro mě už druhý. První nebyl moc zajímavý. Mám tu nastavování auta, 5 špiček, který mi ukazují na tom boardu, na tom setupu vpravo a vlevo dole. Když to zvětšíme, tak postupně tam furt překlikáme mezi jedním a tím druhým, aby jsem viděl, jestli ty šipky se nějak načítají, jak oni vlastně zatím se spokojí s tím setupem, jak ho objevujou, protože to není během prstů, ale musí oskoušet různé věci, tak podle toho já získávám různé informace, podle kterých potom se zpětně můžu nastavit auto tak, jak oni chtějí. Mám přes 70%, ukazilo 79% u Tsunoda 85% a to jsem ten první trénink nechal simulovat. A dopadlo to nakonec celkem dobře. Nechám tak zkusit i simulovat kvalifikaci číslo 1 a Tsunoda 14, Gasly 12, je to těsný, takže to radši nebudu pokoušet a pojedu si sám kvalifikaci a uvidíme, jak tam se nám bude dařit. Nádhera, Tsunoda docela špatný, budeme doufat, že jenom tam měl někoho před sebou, takže nemohl zrychlovat. Nádherný čas pro Gaslyho, který zajel ani ne 0,2 od Mercedesu. Jsme teda čtvrtý, ještě necháme ostatní dojet. Tsunoda, jak říkám, má špatný čas, úplně to nezvlád. Nevím, čím to je, ale ten má fakt bídný čas, ale Gasly naprosto nádhera a troufám se tvrdit, že to dokáže ty postupové části, ale radši ho posadím na špinavý, na ne úplně nejlepší pneumatiky, jaký máme a zkusím to s ním. Stejně zlepšuje, stejně jako Tsunoda zlepšuje a ne. Bohužel Gasly to nakonec nezvlád a moje sebevědomí bylo celkem velký a vypadly nám rovnou oba dva jezdci. A uvidíme teda, co z toho všechno můžeme vytřískat. It's a cloudy night tonight, but otherwise the weather looks good for the race. And there we have Pierre Gasly. They'll be starting the race from the bottom half of the grid, so there's a fair bit of ground to make up. The second AlphaTauri driver there. With their starting position in the back 10, they'll have their work cut out for them. Will their hard work pay off today? It's almost time for the Saudi Arabian Grand Prix. And it's lights out and away we go. Na se trochu bystrý, tak jste si všimli, že nejenom, že jako v minulém závodě jsem si nenastavil přesně rychlost, jak naši jezdci by měli tlačit na začátku, ale nenastavil jsem ani žádnou strategii pro pitstopy. Čemu jsem se nevěnoval, tak to jsou ty hlavní jezdci a to, že Leclerc teď teda vede závod, za mě Verstappen, Sainz a Perez a Hamilton na 5. místě. My jsme teda na 12. udrželi jsme si místo, kde jsme startovali, nebo ne 11. takže jsme se prodopadli. Startujeme v červených pneumatikách, bohužel s obou mésama. Tsunoda zatím 14. Ten se nijak neposunul. Uvidíme, jestli dokážeme s Gaslym něco udělat. Tohle jsme potřebovali zlepšit, ale
souboje od obou našich jezdců. Nakonec se to povedlo jenom od Tsunoda, který se dostává před McLarena, Norrise. Jak zabránit tomu, aby se dostali k Gaslemu, protože už teď vím, že Gasly je pro nás ta týmová jednička a už minule jsme ho takzvaně mikromanažovali. Mezi tím, co šetříme pneumatiky, tak vůbec nic jsme nenašetřili, jenom jsme ztratili takto tempo. Takže, jak říkám, pneumatiky jedna velká neznámá. Nám výjíždí safety car ve čtvrtém kole závodu a my začínáme i hned šetřit, aby jsme na tom byli dobře s palivem i s pneumatikama, hlavně s těma pneumatikama. No a tohle je dobře jenom pro nás. Za chvilku bychom měli mít šanci vidět, co se tam stalo. No a vypadá to, že to je zase mezi těma top týmama. Je tam Verstappen a zezadu, myslím, že to byl Perez. Myslím, že to byl Perez, který to sejmul přímo do Verstappena. A Bottas je tak na třetím místě. Double pro Ferrari zatím. Joe pátý. A pro nás je to 10. a 11. místo. Druhá šance pro to, aby jsme se zvedli. A Verstappen je dáme po závod. Perez ještě pokračuje, ale je na posledním místě s tvrdýma pneumatikama. Takže ten až tak rychle se jíbat nebude. Red Bulli se sami vyřadili. Safety car zajel. Restartoval právě náš závod. Uvidíme, Tsunoda vypadá, že útočí na našeho týmového kolegu, to je přesně to, co jsem nechtěl. Chtěl útočit na někoho. Magnussen dokázal hrozně rychle odjet. No a myslím, že jsem to úplně nevylepšil tím, když jsem řekl, ať si prohodí pozice, protože Tsunoda to pochopil, že si má prohodit pozice dokonce s McLarenem, nejenom jako mezi Toro Rosso, takže se rád jsem propadl z 11. nebo z 10. dokonce na 13. místo, takže bude mít co dohánět, aspoň si se jezdí. No a o 4 kola později Norris nádherný vypompena. Použil našeho jezdce a my tak ztrácíme pozici, kterou si budeme muset rychle dohnat. A vůbec to nevylepšuje fakt tak, že my šetříme pneumatiky jak se dá a stále nejsme na těch samých číslech jako naši protivníci. No a já nechápu, Daniel Ricciardo po chvilce absolutně jako kdyby se jim změnilo auto, krásně tam poslal a naštěstí vyjel Mick Schumacher z pitstopu. A to byla naše záchrana jediná, my jsme dokázali ujet a oni se tam chvilku bojovali, brali se tam, no ale neměl to dlouhý odrvání a Schumacher prosvištěl kolem na tvrdších pneumatikách dokonce, sice novějších, ale tvrdších pneumatikách dokonce nám proklouznul mezi prstama. Chtěli jsme udělat cokoliv, aby jsme se ubránili, bohužel prostě nebylo jak. Perez nás teďkon až dojel, takže nás zbaví jednoho bodu, ale je to přece jenom náš hlavní tým, takže jsem ho nechal, pustil jsem ho. No a ve 19. kole tohoto závodu jdeme s Tsunodou, nebo chceme jít do pitstopu. A v příštím kole, teda ve 20. jdeme s ním do pitstopu, myslím si, že červení udělali velice dobrou práci. A 11. takže měl by vyvíjet okolo 16. místa. Podle mě máme dneska na body. Nechci být optimistický, ale podle mě na to máme to stejnou strategii okolo později. Chci zopakovat i s Gaslem a uvidíme, jestli nám to vyjde. Už nebudeme nějak šetřit ty pneumatiky, u Tsunody teda trošku, jo, ještě, ale neměli bychom jinak nějak šetřit ty pneumatiky a měli bychom už jet tak, jak ty pneumatiky původně byly zamýšleny, že u nás budou. No a možná, že díky vypadnutí právě Verstappena tak dokážeme získat ten bodík, což by bylo naprosto parádní. Je to dobrý být na bodech, ale ještě od toho máme fakt daleko. Sice máme o dost lepší pneumatiky, jakože Norris má 76% a my 94%, takže ten rozdíl je fakt markantní, nebo prostě velký. A všichni okolo nás mají docela málo, dokonce Sainz má už 54, takže 53 ten pojede do pitstopu ještě určitě, stejně jako Alonso, Ocon, Russell, Perez. Tohle by nám mohlo extrémně pomoct v tom získat nějaký pozice a i tak pomaličku, i když to nevypadá tak extrémně pomaličku, stahujeme Schumachera před sebou. Jsme se dokonce dokázali dokázali jsme dojet Schumachera a jdeme šetřit ERS, protože jsme úplně na nule a pokud máme to rychlejší tempo, tak určitě i bez ERS, s DRS, jenom se za ním dokážeme udržet. No a o 3 kola později
máme šanci předjet Schumachera, máme RS, máme všechno pro to, aby jsme to tam poslali. Pravděpodobně možná jsme měli pneumatiku ve zdi, ale to ničemu nevadí. Ale Schumacher se vrací zpátky, nádherná bitva. Uvidíme, měli bychom být vzadu, takže máme dokonce DRS a dokážeme to poslat na něj zpátky. I přesto, že jsme chvilku sbírali RS, místo toho, aby jsme ho využívali a pokud se nepletu, před náma je těsně už Ricciardo. A nádherně přidali jsme Schumachera, tohle bylo důležité, protože ten nás otravoval hned na začátku závodu, ale nás otravuje znova a vrací se na nás. Měli bychom to zvládnout a spíš Tsunoda nám zase dělá problémy a Schumacher se dostává před nás znova. No a bohužel zrovna jsem to neviděl, každopádně přidali jsme Schumachera, dokázali jsme se hned od něj odpoutat, dojet Ricciarda, no a spoustu pistopů, o kterých jsem mluvil a dokázali jsme se tak dostat na 11. místo, takže Ricciardo, tady je před náma, tak s ním už bojujeme o ty body a uvidíme, jestli to dokážeme. Vypadá to, že jsme před ním a Ricciardo dokonce jede do pistopu. Jsem si všimnul potom, že Norris předal Schumachera a Norris rozsil svoje pneumatiky. Když si kouknete vlevo, tak dokonce se k nám přibližuje. Vypadá to, že s Tsunodou nic neuděláme, protože za ním je Stroll 32 sekund a daleko a Ricciardo před ním o 6 sekund, takže tam je to celkem k ničemu bojovat, takže tam už prostě závod dojedem. No ale ještě můžeme bojovat s Gaslem, který, kdyby získal náš první bod, tak by to bylo naprosto skvělý. A byl bych za to rád. Norris už je DRS-ku, my máme ale spoustu ještě pneumatiky. Do posledního kola najel s Leclerc, za ním je Carlos Sainz, Lewis Hamilton, který ztrácí na obě dvě Ferrari 40 sekund za ním a v posledním kole tlačíme na pneumatiky, co to jde, aby jsme se před ním udrželi, ale stále, aby jsme měli pozitivní čísla u paliva. Teď to bude důležitý, ubránili jsme si 10. pozici díky ERS-ku a z toho modu defendu. Pojďme, ještě teď to musíme udělat. A taková zajímavost, já jsem úplně zapomněl, že tohle není poslední kolo. A nedošlo mi to, že jsme pokračovali ještě a bez DRSK jsme pokračovali, s tím jsem nepočítal, takže budeme muset ještě teď harvestovat DRSK na to, aby se nám vrátilo, aby jsme měli ta nabránění. Ale mezi tím Leclerc, Sainz, Magnussen, takže jezdec přímo za Norrisem, který je okolo, tak ten už dokončil svůj závod. No ale my ještě ne. Samozřejmě gratulace Leclercovi, zatím to vypadá, že Ferrari dominují tenhle rok, ale tak to vypadalo i v realitě a nevyšlo jim to, ale budeme muset nějak zmanažovat tohle poslední kolo, protože kdyby jsme takovým způsobem poslední kole přišlo ten bod, tak to by byla docela katastrofa a nepochválili by nás. A hlavně pokud McLaren bude náš rival pro tuhle sezónu, tak každý bod se počítá a ztratit to zrovna proti svým rivalovi není úplně nejlepší zpráva. 33, skoro 34 sekund za Tsunodou Vettel, který až teď dojel a za ním Albon, Stroll a zase poslední Latifi. Jako vždycky Norris je blízko, ale vypadá to, že nebude mít dostatek rychlosti na to, aby na této rovince nás dal, takže to zbývá na poslední cílovou rovinku, ale troufám si tvrdit, že máme dostatek ERS na to, aby jsme to ubránili, i když si nejíždí více ze široka, tak bychom to měli ubránit a jdeme úplně na max, na doraz s palivem, se vším, ale vypadá to dobře a vypadá to, že získali jsme ten bod a dokázali jsme to pro tenhle závod. And here's Pierre Gasly. A promising result from him today. AlphaTauri did all right for themselves, didn't they? Although, of course, there's always more work to do. Yes, this was a contrasted performance, but there were some good moments. There is promise here of great things down the line. And as this race weekend comes to a close, the team is 8th in the constructor standings.
And for the next round, Formula One is heading down under. Exciting times ahead in Australia on the shores of the Albert Park Lake. No a nakonec závod tady dopadl tak, že Leclerc vyhrál, druhý byl Carlos Sainz, třetí Lewis Hamilton, Fernando Alonso, který skončil na krásném čtvrtém místě, a potom Sergio Perez na pátém. No a teď už vidíme samotnou tabulku, kde celkem dominantně vede zatím Leclerc a za ním jeho týmový kolega Mismáš na 13. místě. Každopádně, jenom aby jsme to zobrazili, tak tady jsem udělal tabulku s bodama, nebo spíš bez bodů, ale podle těch bodů jsou ty pozice týmu a místo těch jezdců, který tam jsou, tak jsem prohodil za ty jezdce, který tam v tu dobu byli v roce 2018. Místo Leclerca jsem dal Vettela, protože mi přijde, že oba dva byli v tu dobu jako taková jednička týmu. Dvojka je Sainz, prohozený za Räikkönena, trojka Hamilton zůstává, čtvrtý, teď tam je Perez, tak jsem ho prohodil za Ricciarda, protože Verstappen tam stále je v týmu, takže to bych asi logicky neprohodil. Leclerc šestý, teď nebo je tam Bottas, ale přehodil jsem to za Leclerca. Potom máme sedmýho Nico Hülkenberga, koho jsem prohodil místo Alonza, Valtteri Bottas za Russella, Marcus Ericsson za Zhoua, Kevin Magnussen zůstal, Carlos Sainz za Ocona, Alonso v McLarenu za Landa Norrise, Gasly zůstává, Van Dorn za Ricciarda, Grosjean vlastně za Schumachera, Hartley místo Tsunody, Perez na místo Vettela, Stroll na místo Albona, Ocon na místo Strolla a Sirotkin na místo Latifiho. Ta tabulka tady nebude každý video, protože to se mi nepodařilo to udělat tak, aby to vypadalo lépe po každý. No a pojďme se tam podívat na týmy. Ferrari, který vede o neuvěřitelných 43 bodů, takže to, co dneska jenom vydělali, Red Bull je druhý, těsně za ním je Mercedes, potom 9 bodů za ním je Alfa Romeo, neboli Sauber, a místo Alpinu Renault, který dneska vydělal díky Alonsovi neuvěřitelných 14 bodů, nebo spíš 12 a 2 ještě od Ocon, a potom je tam už teda Haas, McLaren, Toro Rosso, Sahara, Force India a Williams. No a příště budeme muset udělat něco velkého, aby jsme se dostali před ně, aby aspoň jsme se dostali na úroveň toho Haasu, protože dostat se do té top 10 by jsem chtěl hlavně s tím Gaslem. No a potom zkušenosti různých jezdců, tak za trénink 100 u Gaslyho i u Hartleyho, v kvalifikaci jenom 60 cesta, kvůli tomu, že oba dva nám dokázali vypadnout v Q2, což byla škoda. No a úplně poslední, tak to jsou finance, jsou peníze, a jenom za to, že Gasly dojel na 10. místě, tak, nebo 10. a vejš místě, tak má ve smlouvě, že mu musím dát, že mu jako tým musíme dát $760,000 za ten závod. Každopádně v plusu jsme se dostali na závod 2,3 milionu, takže úplně nádhera. Jaký na to máte názor, a hlavně napište mi nejlépe, jaký máte názor na celou tuto sérii, protože já osobně furt nevím, jak ty videa mám dělat. Děláme tak nějak způsobem, jakým dělám Formule 1, ale tam jsem se našel nějaký způsob. Tady ještě jsem na ten způsob nepřišel, takže když tak mi poraďte v komentářu. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud nesmíte dát like, popřípadě odběr, a my se uvidíme zase někdy příště. Zatím na viděnou, naslyšenou.